Můžeš. Tak, říkám, že když se vyjde na Slavii, já potřebuji přestat kouřit, takže když vyjde na Slavii, přestávám kouřit. Tak, to je jedna věc. A druhá věc je, kdyby se náhodou prohráli na Slavii, to dáte vy. Polevím z vysokých otáček, pohoda, klídek a tabáček, půl dne noviny číst a pak cigárom. Pohoda, klídek a leháron, nejspíš jsem jenom línej čím dál víc. Neřešte to, pane, to je případ ztracenej, doufám jen, že z toho nejste vykolejenej. Dám vám jednu dobrou radu k nezaplacení, neřešte to, pane, tohle nemá řešení. Polevím z vysokých otáček, pohoda, klídek a tabáček. Vzpomínat na to, co se událo, chci to tak mít, nejmíň nastálo. A nejspíš jsem jenom línej čím dál víc.